Společnost Sega patří mezi vydavatele, kteří si na Gamescom přivezli nějaký překvapení. Tím překvapením je nová strategická hra, která se jmenuje Humankind. Míří na PCčko a snaží se přistupovat k žánru 4X strategií a konkurovat civilizaci trochu jinak. Jak už bylo řečeno, vydavatelem hry je Sega a za touhletou hrou stojí vývojáři z francouzského studia Amplitude. Ty mají na kontě třeba hru Endless Space a jak se nechali slyšet v rámci prezentace, na kterou jsme se zašli podívat, novinka má být jejich dosud nejambicioznějším projektem a říkali, že tohleto studio, který založili v roce 2011, vyrůstalo postupně a začalo jednoduššíma věcma, věcma ve vesmíru, věcma třeba, které nepotřebovali ani tolik grafiky a teďka se cítí být připravený konečně na ten projekt, o kterém údajně sněli už od samého začátku, že ho chtějí vytvořit. Dělají na něm mimochodem lidi, kteří dřív pracovali třeba ve studiu Ubisoft. I když se na první pohled může zdát, že se jedná jen o další klon civilizace, musím říct, že po sklínutí videa, prezentaci té hry, je třeba prohlásit, že je tam hned několik odlišností, které by mohly být z pohledu fanouška z tohoto žánru zajímavý a které jsou dostatečně odlišující k tomu, aby si ta hra našla svý vlastní věčný publikum. Zajímavá je už skutečnost, že na začátku nepovedeme konkrétní civilizaci, ale svůj vlastní kočovný kmen. Ta hra začíná v prehistorii, v neolitu, přesuneme se až do moderní éry a to samotné by mělo vyvrcholit tohleto dějinné putování takovou tou klasikou, kterou známe i z civilizace, to znamená takový ten lehonkej náznak dobývání vesmíru, i když v tomhle případě, alespoň z toho, co padlo v rámci toho povídání, to nevypadá, že bychom nutně museli ten vesmír kolonizovat. Zajímavý je, že my si nevybereme posléze, když přestaneme být tím klasickým kmenem kočovným a ještě nemáme nějakou identitu, jeden národ, jednu civilizaci nebo jednu zemi, kterou bychom reprezentovali, ale pro každý to další období, kterým v rámci těch staletí budeme procházet, si budeme volit různý národy. A bude přitom na nás, jestli se vlastně rozhodneme si ten nový národ vybrat. Samozřejmě každá ta civilizace přináší nějaký výhody, nějaký bonusy a naopak z druhé strany nějaký nedostatky. Ale pro nás může spočívat výzva v tom, že se rozhodneme nevyužít tu nabídku a že nebudeme, když budeme mít tu možnost, sahat po novým národu, ale že se pokusíme třeba dovíst Egypťany starověký od toho počátku, od toho úsvitu civilizace až na jeho závěr. A přitom tohle se podepíše i na podmínkách vítězství, které by měly být v tomhle případě taky originální a neměly by být tak klasický, jako vydělat nejvíc peněz, vyhrát formou kultury nebo ku příkladu porazit silou svý nepřátele. Mělo by být možný ku příkladu i v rámci těch staletí být úspěšný a na samém sklonku třeba z pozice, dejme tomu, těch zmíněných Egypťanů být slabším národem, ale přesto v těch uplynulých letech být natolik úspěšným, že to v zásadě nakonec na závěr k tomu vítězství povede. Zajímavý strategický prvek do této hry má přinést určitě i terén, respektive jeho různorodá výška a to jak z hlediska stavby měst a těch osad, tak i třeba nutnosti přizpůsobovat se různý velikosti toho terénu a výšky i v případě třeba těch bitev, které by měly být mnohem taktičtější, než jsme třeba z různých 4X strategií obvykle zvyklí. No a pokud bych měl závěrem zmínit ještě jednu takovou zásadní odlišnost, tak ta spočívá i v tom, jakým způsobem funguje ta mapa. Samozřejmě vy můžete pracovat nebo se pohybovat na nějaký mapě, která je předem definovaná nebo náhodně generovaná, ale to zakládání měst a kontrola jejich nejbližšího okolí tady funguje trošku jinak než třeba v té několikrát zmíněné civilizaci, protože ta mapa je rozsekaná na určitý regiony a v každém regionu může být jenom jedno to ovládající město, což by do budoucna mělo zamezit tomu, aby se ta koncentrace měst příliš zhustila a ty města se nalepily na sebe. Jinak musím říct, že na pohled je hra velmi pěkná, má pěkný interface, animace působí velmi jemným dojmem a líbí se mi i jak balancuje na pomezí realistický grafiky a takový lehce stylizovaný. Mě ta prezentace přesvědčila a titul Humankind je určitě jedna z her, kterou budu bedlivě sledovat a mám pocit, že by mohla být jedna z těch, která skutečně může úspěšně civilizaci konkurovat.